Den, tohle je Mr. GS, holčičí momosti. Znělko, prosím. Stop! Je to nejde spát! Tohle to je Katie Meronová. Ano, děkuji. Jo, by se sednout. Kde se tady zas? Tak co? Jaká byla dovolená? Ano, byla super. Aha, řekněte svému klukovi, jestli ho milujete. Ano, to jo. Dejte mu pusu. Tak řekněte mi, co se vám stalo s tím okem, že ho máte červené. Má tam vypálené. Můžu mě zbyl. Máte byle čámu, že? Ne, my jsme se vlastně ještě ani nevydali. Nevdali. Neboj se, říká holka, že to vdává, víš? Ne, muž říká žení, ne? Muž se žení a že já se vdává. A ty si říkala, že jsme ještě nevdali. Ne. To je jedno, nás pokračuj. Odhalíme tajemství, kde se skrývá? To toho zárokou! Je to Viktorie Požová! Ježišmarja, co to děláte? Ty jste strašně populární. Něco zranila a zabila. Co dělá? Už mě celkem srala, tak jsem ji zabila. Já vás taky zabila. A to je konec. Jdeme na to.